Nazdar boys, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska se podíváme na Tenerku. Dneska se budeme svíst trošku do ofíku a chci vám ji tady ukázat. Co to tady kurva leží? LSK Motorcycle Electronics Tenere 700 Offroad Dongle ABS. OK, tak odkaď? Když to tady spadlo z nebesa, myslím si, že nám to tady nechali kluci od LSK, no a když už nám to tady takhle spadlo, tak to tam budeme naházet na tu tenérku a budeme to vyzkoušet. LSK dongle na ABS, samozřejmě dobrá věcička. To, co mě na tenérce v podstatě nejvíc sere, je to, že se po každý vypíná ABS, když vypneš zapalování, no a tenhle donglíček by to měl spravit. Tak to tam jdem hodit a jdem se svíst. Tak, ale mě se nechce úplně šroubovat, takže to uděláme trošku jednodušejc a rychlejc. Tak, to je dole a nás bude zajímat tenhle ten konektor a bude nás zajímat tady konektor od zadního ABS, tak to tam jdeme nahodit. No nebo když už jsme u těch kouzel, ať se to udělá samo. No je to ready. Takže tady jsme zapojili červený, ten dongle samotný, respektive krabička se dala na takový držáček sem a tady je to ABS připojený. Tak, prosím tě, teď se zakrytuj. Tak, motorka je zakrytovaná a já se jdu oblíct a jdem na to hupsnout a jdem to zkusit. Yep. Jak než se oblíknu, než se tady uklidím to své kouzelné nářadí, tak vy tam můžete hodit like, odběr a samozřejmě doufám, že si užijete tohleto video se mnou. Ano, hoď tam taky nějaký like. Hey, let's go! Takže boys, sedíme na motorce, máme tady nějakou polňačku před sebou. Každopádně, pokud jsem nezmínil, nezapomeňte mi dát follow na Instagramu lildog.cz, to je samozřejmě hodně důležitý, ty vece. Čeká, se musím kouknout, ty vole, jestli nemám nějaký defekt, jestli to nějak neplave. No. Tak, pokračujeme po dlouhý době na Tenerce v offu, ty vole. Možná mi to přijde, že to plave, protože prostě jsem jezdil na asfaltu, vole, celou dobu. My tady si vyzkoušíme prostě nějaký lehký offíček, ne nic extra náročného, velkého. Dlouho jsem na tom na Tenerce neseděl, ale musím začít už jezdit, vole, protože nás čeká Tenere sraz za chvíli. Abych měl něco na ježdí, no, takže teď musím Harika chvíli nechat odpočívat a najezdit si něco na Tenerce, no a já jsem v novém bydlišti, takže se tady musím pokusit najít nějaký offroady, nějaký cesty, jinak ještě do Tenere srazu budu chtít přezout předek, protože tam mám tu desítku Mitasku a určitě musím dát něco lepšího do terénu, na asfalt v pohodě, jinak nic a vyzkoušíme si tady párkrát vypnout, zapnout motorku. Co se týče ABSka, teď vidíte tady problikávat jednou za čas kontrolku ABS, to znamená, že mám vyplý ABS na zadním kole, ale na předku mi zůstalo zaplý. Což je výborná funkce toho donglu, protože buď na dlouhý podržení, hele, já vám to ukážu. Tak, hele. Teď prostě je tam kompletně ABS, když zmáčknu, tak je ABS na předku, ale na zadku je vyplý a když podržím, tak se mi normálně zapne offroad mod a tím pádem je ABS vepředu i vzadu vyplý. Oh!
tady vede. Pár šutříčků. Ty vole, ale je to dobrý, hoši. Ježiši, je to tak dobrý. To mi chybělo, ty vole, tohle mi chybělo. Vidíme, kde tady vyjedem. Já fakt jsem někde, kde to vůbec neznám, kde jsem nikdy nebyl. Hele, a teď zkusíme mašinku vypnout. Tak, zapnout. A je to tam, takže to fachá, vole, hezky, hezky. Ty vole, hoši, LSK Electronics, pecička, ty vole, pecička. No a teď, kam teď, ty vole, kam teď? Vole, kurva. Tak, co tady máme před náma? Prosíme návštěvníky lesa, aby se odhazovali je nejnutnější množství odpadků. Nedělejme z tohoto místa skládku. Sovětský spolek a vole, nevím, tak tady provokovat asi nebudu, to je nějaká pěší. Nějaká pěší, jasně, čau. Tak. Jdeme si dát tady silnici chvíli, tyjo. Hele, tady je otevřená závora, ale zrovna tam šel člověk. No jo, se nedá nic dělat. Tak, tady máme hezkou polňačku nějakou. Nevím, kam to vede. Jsi do lesa někam. OK, nejspíš do lesa. Ne. To je nějaká pěstírna trávy určitě, vole, ne? Tak, a tady konec, jo. Tady konečná, jo. Nebo tam vede někam cesta nějaká. Nějaký single trail. Ty vole, zase v offroadu, vole, kurva drát, konečně. Kameru mám na čele, vole, protože se mi, vole, na bradě urval ten držák. Na bradě se mi urval ten držák, vole, a mám jí na čele a nic přes to nevidím. Tak a teď mi ukaž, kam tady můžeme jet, vole, rybníček nějaký. Když se někde zamrdám, vole, úplně. Klasika, když jedeš sám, tak se vždycky zamrdáš, vole. S tím nic nevidím, ty vole. Šutry. Šutry. Ty vole, s tou měkkou gumou, jestli tady, vole, někde mi píchne ten předek, vole, tak se poseru, vole.
Třeba jsem zrovna najel na TCTčko. Spíš ne, vole, ale tak vidím. Trfím se tam. Ne, stůj! Málem jsem nedošák na zem, klasicky, vole. Píču, už se tady lítá ty klacky. Tady máme nádhernou cestu nahoru, ty vole. O, počkej, počkej. Tak tady to je trošku lepší, vole, tenhle výjezd. Krásný. Tak počkej, zastavím. Něco zkusíme. Tak, pínám klíček. Super, dneska je to video o chcípání motorky, tak jdeme, startujeme, no a teď mi to tam, nebo se mám rozjet, ne, takže teď tam paměť nebyla, tak tohle mě trošku zlobí, jinak tady ten dongle to je prototyp, kluci to furt ladí, takže chtějí po mně, abych jim řekl, vlastně jestli to dělá, jestli to nějak zlobí nebo nezlobí. Ale počkej, podívej, teď to naskočilo. OK, tak tam je nějaký, tam bude lak, teď mi to naskočilo, teď mi tam svítí offroad. Tak počkej, ještě jednou to zkusím. Vypnem, zapnem. OK, tak je tam, ty vole, tak flachá to jak má do prdele, já jsem zase traget. Tady jela ta paní na kole, ne? To bude ta závora asi. Hopíček, yes. Tak to je ta cesta, jak jela tady ta paní na kole předtím, co jsem viděl. Tak to vemu zpátky doleva. To vemu doleva zpátky. Jede něco, nejede nic. Tady máme krásný asfalt, jak se svezem po asfaltu, vole. Ten předek je měkej, hoši, to plave normálně, jak debil. Na tom se mi nechce ani jezdit, vole. Cítím, jak je to úplně tupý vepředu, vole. Tak, tady jsme přijeli, tak to tady vemu zpátky. Tam někdo jde, tak tady tudy ne. Zadní brzdu musím pořešit, to prošlapávání té zadní brzdy. Ty vole, ale ruce mám jalový úplně hned.
přední kolo, protože to je fakt gumový, ty vole. Nechápu, jak je to možný. Vypneme jenom to ABS teďka na zadku. By to mělo občas probliknout, kontrolka. Yes. Zkusíme tady za brzdy, ukáž. Jasně, zadek se neblokuje a předek. Yes, na předku ABS je. Tak to je super. To je super, to je ultimativní. A já nevím, jestli nepřijedu k někomu na zahradu, vole, teď. Ježiš, kůň, koníček. A někde vyjedem. Dívej se, tady to vemu doprava. Kilo 10 mi stačí, ty vole. Nejsem VRC rider, abych tady letěl 160, do píči. A nejsem, vole, Adventure Viking Workshop, vole. Tady chci někde vyjet pryč už odsud, jak tady neseru ty lidi. Ježiši, fakt, to je dobrý, ale vyčerpává mě to, vůbec nejsem zvyklý. No, tak si to jdem nějak shrnout, dámy a pánové. No, takže abychom si to nějak tady shrnuli, podívejte se. Ježiš, to je monstrózní stroj. OK. Hele, aby jsme si to nějak shrnuli, tak dongle za mě topová věc, topová věc. Musím se s klukama pobavit o tom, že mi někdy nezafungovala ta paměť. V podstatě po vypnutí klíčku by tam vždycky měl zůstat stav toho ABS takovej, jaký jsi tam nastavil. To znamená, když tam máš ten offroad, vypneš klíček, zapneš klíček, tak by to tam mělo zůstat. To je vlastně ta hlavní výhoda tohohle ABS donglu od LSK. Samozřejmě plusová výhoda ještě, že to umí vypnout zadní ABS a přední nechat. Což si myslím, že je super. Každopádně tohle je prototyp, co mi kluci poslali, takže to dovyvíjej a myslím si, že by to mohlo jít co nejdřív už do nějaký normální výroby a do nějaký normální distribuce. Každopádně tady dole vidíte odkaz na Instagram LSK Electronics, mají taky YouTube kanál, kde mají veškerý návody, jak co namontovat, nedělají jenom ten ABS dongle, dělají i další věci, mají na YouTube na svém kanále návody, jak co montovat, co a jak dělají a tak dále a tak dále. Takže já klukům rozhodně děkuju mockrát do LSK, pobavíme se o tom, ještě poladíme a věřím, že to bude úplně maximální topka. Dámy a páni, tohle je pro dnešek všechno, nezapomeňte dávat like nebo dislike, jak chceš. Je, to tady nesmí být na tom YouTube. Nezapomeň dávat samozřejmě odběr a nezapomeň sledovat na mém Instagramu lildog.cz.
Díky moc, přátelé, vidíme se zase u dalšího videa tady u mě na kanále. Díky moc, že sledujete, že podporujete a mějte se fajn. Čus.